Takže lidi, já vás tu zdravím u nečekané amnézie, kde mám tu úplně totálně tmu, jak prdeli. Jediný světlo, které vychází, je z mého monitoru, jinak venku je vidět hovno, v mém pokoji je vidět hovno, jediné, co vidím, tak je klavesnice a to je všechno. A mobil, no, ten se odleská ven, ten displej, no. Takže mám tu pro vás nové custom story se jménem Waking to Shattered Life. One lovely morning, I wake up and I notice the letter on my desk. Then I go to see my sir, because he has important things to tell me. Later I sleep overnight, and then all of a sudden I wake up and hear strange noises. I realize that all is burning, is not well. I'm going to watch and not die. Notice, to nepřečtím. William is kidnapped. To taky neumím přečíst, ale je to docela časté slovo. And he left a letter on the table where it says that I need to save him. OK, to byl jen takové, nevím, no. Já tohle si čtu někdy, ale jak vidíte, tak to jaksi úplně totálně, úplně geniálně čtu. Takže, kdysi dávno, dávno mě jakýsi ocasník doporučil, sorry, že tak nezajímavé, fakt si byl chuj, který mi doporučil nějakou mapu a ten stejný chlapek vytvořil teďka tuhletu. A ta předešla se mi líbila, ale nenatáčel jsem jim. Tak zkusím natočit teďka tuhletu, no. Tak jo, probudili jsme se někde v postýlce. Rozlížíme se. A we can play. Takže, máme tu ten dopis, takže good, you are awake. I have to tell you, John. It's urgent. Please meet me in my office. Servant will be. OK. Takže, skapej. A tady asi nic nebude, co? Co pak to je? Váza. Tak ne, ne. Na posteli nic. O, Tinderbox. Super, super. Ou. Ježiš. Dlouhé chodby. Helma. OK, takže co pak máme? To jo, ježiš. Co to? Co to je za postižené orly, vole? Víte, ty retardy, oni jsou sobě úplně. Úplně. You want to be with the other. Takže prosko mám. O, oh, Ježíš Maria, do prdele už. Ach, šos. Wow, tak to byl 360 trickshot exis, hele, střik do gatí. Ježíšman, co to je tohle, to vole, nějaká gidel. Ten obraz přes celý strop. Konev. OK, takže wow, co pak to je? To je pruská ta. Jak to patří, to mapa takhle? Jo. Granata. To je on se to odehrává normální amnézie v Prusku. Což je. Oh hele, William's drill. A jako já ji nemůžu vzít? Počkej, zkusím se šoupnout a vzít. Hej, to nejde. Tak to má luxusy nějak udělané, ale já to nějak udělám, já mu ji vezmu. Jo. Přeci já jsem Tyr Bugger, takže ji vezmu u... Proč ji nemůžu vzít do prdele? To mě vytáčí. Prostě item, s kterým se pak má něco dělat, a prostě já ji nemůžu vzít. Ah, tam je stolek, to jsem si nevšiml. A jak víte, tak stolky jsou docela... Já už jsem si chtěl klikat C-čkem. Tenderbox. Oh. Pojď sem. Konvica, tak jo. Tak jo, takže zatím je to takové poklidné, já jen nedoufám, že to bude až moc psycho, ale psycho to bude, to vím jistě, protože ten autor, ten má ve zvyku furt la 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 a BUM! Najednou všechno je v prdeli a Oh, William. Hello, John? So what's up, William? Any news? There is something weird. The castle just saying... What? To je moc rychle. If we back sleep now? Sure, nice dreams. Okay. Oh, wait. Make sure your room is locked just in case before... Sure, whatever makes you happy, my servant.
OK. Když mám zamknout jakousi tu. Počkej, můžem to už teď sebrat? Nebo ne? Ne. K čemu? Má prostě nějaký pán? Čemu má prostě nějaký pán to? Jak se to jmenuje? Já vím, že mám jít zpátky, ale k čemu mám nějaký vrták? Dolvon páč. Dobré, takže... A není to nějak moc pěkný pán, vole, když si tady nechá rozpadávat ten, vole, zámek. Víte co, já si ho vezmu s sebou, jen pro vás, že ho máte tak furt rádi, ty vole. V předešlém partu, tak jsem ho prostě nesnášel a prostě, tady ty vole máš rád, spadl ten kretén, já vím. Takže... Na fuk. Mementos, nope. Best to you. Okej, ale... Co mám dělat, jako... Nemůžu jít zase spát, takže... Počkat, takže já jsem dělal... Asi něco špatného. Já nevím, co mám dělat, ale... Jsem zmatený. Tak, vole, takhle, aby se sem nikdo nedostal a... Tebe na to a... Já nevím, co mám dělat, ale... Už jsem se ztratil. To nejsem moc rád. Takže... Ježišmarja, že jsem na tu debilní židli dal. No. Tak a je to v řeči. Já už jsem se ztratil, já jsem nedal pozor, co on tam psal. Ale takže jsem dosti v řeči. Nerozbí se. Není tady něco, co jsem přehledl? Williams Drill. Není tady něco? Ježiš. Tyhle. Tady něco prostě jen tak, nějaká páka nebo něco záhadného. Protože, oh, Tinderbox to je záhadný, to je super, velmi, velmi super. OK, takže, trošku se omlouvám, já jsem totiž nečekal, že to bude mít takovej pomalý rozjezd, tahle mapa. Však ono, až dojde na akci, tak jo, to se budete moc na to těšit, takže. Koukal jsem jenom na mod DB, kde si tuto mapu můžete stáhnout, i u traileru to bylo napsané, že je něco za knihovnama, libraries, a prý nějak v lobby za bookcase, tak se nachází jako páka nebo něco. Tak teď co je lobby, jestli to je tohle, nebo úplně ten spawn za tu skříň nějak, a hele, the fuck? Ale ty tu předtím nebyl. Tak to je fakt super, no. Takže teďka se objevila moje demence. Nebo on tam asi byl, nebo já jsem slepý, já nevím. What? Jo, já jsem kreten. Hlavně, že říkám, že se musím zamknout, vole. Tak, a hlavně, že to je ještě my room. A nezamknu se prostě, já jsem úplný chuj. Tak, zamknu to, super. Ty vole, tady zatím uhoř, vole. Dobré. Tak, zatím jdem spát. Tak já se jim bojím, co se stane teďka, ty vole. Nedaží... Proč má hlavu? Proč leží nohama na polštáři, ten chuj? No, to je fuk. Oh, what the fuck? Ty vole, no vole. A jasně, a já to musím mít, vidíte, vidíte. God, what's nice, better check out when soon it's... Mám, jak to otevřu, zastaví klíč, jo. Ty vole, já se bojím. Abych přiznal pravdu, já se sakra bojím.
Tak jdem. Teď obrávce. Počkej, ty vole, já jsem už měl haušku, ty. Ježišmarja, tak tohle bude hnusné. Tohle bude hnusné. Tohle... John? Are you okay? Yes, I'm okay. Your son, something's wrong. Ježiš, co to vole? But William! It's fine, it's just a... Sweet dreams, no. Okay, good night. Něco se mi zapsalo, já si to přečtu. Nope. Go back to your bed and remember lock your door again. Ježiš marná, ty tady běhám jak postih a už tady napjatý vole, co se bude dít? No vole, já on zase. Je to v pohodě, pě spát. Jo. Zase klíč. To jak on to dělá, on ho tam snad teleportuje ten klíč. A je to chytře udělané. Tak jdeme zase spinkat, no. Fuk. Ty vole, teďka konečně světlo, vole, v pokoji, man. Ježiš, co to je, vole? Beware, we're standing darkness in this over. Ty vole, co to je? Ty vole. Ty vole, wow. Ne. Fuck. No ty vole, já jsem v řití. What? Ne, tam je zombika, ho slyšel. Fu! Ne? Ty vole, já jsem úplně... Ty vole. Ne, vypadni! Port! Uf. What the hell? Ty vole! Wow. Co to je, vole? Humus jak prase, ty vole. Wow. Ty... Oh, huj. Ty krávo. No ty krávo. What? Ty krávo. Hej, to je úplně psychlé tady to. Jak jsem říkal, ten autor, prostě je mu klobouk dolů, ten dělá úplně haluzní custom story. No tak přestaň křupat, ale tak vytáčí tohle. Prostě i ten si dá. Ují, ty krávo, no tak tohle bude tak odporné, vole. Oh my god, já se tak bojím, letíme se. Já se tak bojím, ty vole, až si to neumíte představit, vole. Dining room, but why? Bill's office. Catalogy? The fuck is catalogy? Ohle dopis. Soon you will be food. What? Nothing more. Dead to wait for. What? Za chvíli budu jídlo. Smrt mě očekává, nebo nějak tak. Vole, a tady jsem úplně posraný, co se stane. Oh shit. Ty krávo. Takže to se nechám otevřené. Oh, tady Tinderbox. Ty já jsem pěj už. Read this, be as quick as you can. The castle is not safe. You have to help me, but don't let the catch you whatever you do. With us both captured, we will suffer. I can't tell you more, I'm running out of time. What? The letter has capital letters. Proper reason.
It's running out of what? Oh, klíč. Takže tu klíč a já... Ježiš! No! Ty vole! Dělej! Nic. Ne, dobré. No. Krávo. Já se zase posedu, vole. To nechci. Tak ty vole... Ty vole... Vole do prdele. Fu. Takže musím jít tam. No vole, jasný. Musím jít sem. Proč? Proč? Jděte do prdele, vole. Jděte do řiti a spláchněte si řiť. Ježišmarja, to je tak hnusné. Oni mají lepky. Vidíte to? Drž! Chrávo jedna zasraná. I see you. What? You think you're safe? You think we are not there just because you can't see- What? Just because it looks like you're not the only one alive in the castle doesn't mean you are? Ježišmarja, vole, we are following you, we see every single step you take, every single move you make. Hej, takový rým úplně. We are following you, we see every single step you take, every single move you make. Tak to je super luxus, ty vole. This man on the floor had the best life he could get, just perfect. And as you can see, we took that life from him. Now guess whose life we're going to take next. Nevím. Chtěl by to nějakého hajzla. Nelepé exize. Ty vole. Pozabrat lidi, ty chuji. Dobré, mohu chuji pozabrat lidi. Záchrana. Oh. Loading. Super. Ty krávo, já se úplně bojím. Tohle bude pěkný, vlastně už teď jsem úplně naklepaný, co se bude dít, ty vole. No ty vole. Wow. Zaprdeli by se mi zasypali šutry, to bych nebyl moc v klidu. Už by to fakt chtělo Lucernu, vy asi uvidíte úplný shit na tom YouTube, protože mu to ještě stmavuje ty videa. What? What? Wood? Takže... Takže nejdřív tuto po... Ježiš, tam jsou další dveře, no, ty vole, tak to jsem v řítí. Sainty Potion. Ou. Oh. What? Ježiš, Maria do prda. Já už chci Lucernu, ono fakt tady uvidíte úplný shit. Abych se to zesvětlil, ale... Pak není ono, já to chci mít tmavé. Tak abych se bál. Dobrá skovka tady.
Teď co jsem bych si to bude jak šašek chodit. A ježišmen. To je počkat zombík, proč tomu říkám zombík do hajzlu? Jinak sere, proč člověk má spojitost s každou obludou, která prostě je, má původ člověka a je prostě znetvořena, tak je to zombie. Prostě to není zombie, je to muta. Be careful with that stuff. Don't burn your hands, or we will burn yours. What? Nevím co, vole. Chtěl jsem si spálit ruce. Tak pojď ty svině, vole. Není to jako v tom normální amnížii, že se tam rozpuštěly věci. Já to naplním sračkama. Pojď sem. Wow. Tohle plave na povrchu. A tak jo, co mám dělat? Takhle bych to řekl. A tady truhle. Ježíš! Ty vole, mě to buglo. A, tam musím asi páčidlo, že? Ano. To já nevím, jak se s tím má pohybovat, takhle dolů. Dělej! Ne, nahoru. Tak, super. Co pak tam máme? Takže... O. Máme tam kladivo. Že bych roznatil kyselinu, vole. Ne. Nebo že bych rozmantil ten zámek? Jo, to zní rozumějíc. Tak jdem rozmantit zámek. A hele, tady jsou ještě nějaké dveře. Wow. Tak jo, co pak to tu máme? Takže nějaké políčka mini. Oh, to písek. Ah, lucerna. Oh, finally. Konečně. Au, laudanum, a jsem v řití. Chemistry pot, a room for acid, which are some storage, blah, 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 William's shed. Ježiši, ty vole. Do prdele s tím, do prdele. Tak. Naberem si kyselinu. Mám kyselinu, super. Zrovna se mi takovou super náladu, že jsem se chvilku nebál a on mě to hnedka zkazí. A nic, přestírem, že se zase nebojím. On je za mnou! Rozbije ty dveře? A, rozbije. Nevidí, nesmí. Wow. A skončila zrovna ta písnička. Ta písnička byla hodně hustá. Vypadni! Vypadni ty hajzle! Tvá selek! Ty vrděli, padej. Tak, vole. Buzeran, ty vole. Já jsem úplně zesraný teď, já nevím, vůbec nevím, co mám dělat. Jsem úplně v řití, jsem v řití. Ty vole. Ty tam máš sexy prdel. Tak a vypadni, prostě. Zmiz, chápeš?
On to jako bude chodit furt, jo. Tak, tak to mi pohybte prdel, vole. Ty vole, proč on se zastavuje tady? Tak teďka bych ho nějak mohl oběhnout. No už je chodí až k těm dveřím, ty vole. A určitě až nima projdu, tak... Tak já nevím, tak prostě najednou... Hej, počkej! On zmizel. Debilní skript mi to sežral olej všechny. Ty vole, takový mentál. Dobré, tak je fuč. Wow, já už čekal, že ho budu muset obíhat. Ale čekám, že rozbiju tohle, projdu dveřma, pojdu kousek dál. Projdu kousek dál, najednou bude za mnou a já budu muset zdrhat, já tohle znám. Počkej, to jsou dveře do jiného levelu, zdrhám. No, oh, dobré. Ty vole. Tak tohle mě dostalo, ty vole. Já doufám, že nebudu ve videu warehouse. Demence, vole, tady bedný. Ty takový strop vysoký. Bludiště nějaké. Já jdu. Ježiš! Jsem chtěl říct, jdu po stopách, vole, já. Je strašně těžký ta mrtvá, ona se nedá uzvihnout. Lobiky! Dobré. Lobiky, to je s tím lobby. A tam je někde ta schovaná páka. Co jsem čet... Ježiš! What the f... prostě... spadne na něj bedna. John, if you ring this note, you must find me and rescue me because we are not safe. Monsters are after me! They will not stop looking for me until they find me. And John, keep an eye out for yourself. These boxes are not they look like, William. What? Ty bedny nevypadaj tak, jak vypadaj? Nebo... Ty bedny nevypadaj tak, jak jsou? Nebo... Já vím, jak to myslí, ale nevím, jak to přeložit pro vás do češtiny, víte? Jsem trošku zmatený. Tam nemohu. Mám nápad. Já mám nápad, jak to bugnu, vole. Já mám nápad. Doufám, že to půjde, hele. Doufám, že to půjde. Protože... Můžu ho tahat? Jo, můžu. Že si k té bedně tam dotáhnu tohohle hajzla. A po něm to přeskočím. Já nevím, určitě se to tak dělat nemá, že? Ale... Já nevím. Počkat, já to zkusím, jestli z toho vůbec na to můžu skočit. Jo, jde to úplně... Žužola bůžo! Takže už jen stačí tam dotlačit tu chujovinu mrtvou, zdechlou. Jak se sune po zemi prostě. Ty vole. Ale jak jsou tady proser ty chuji, neštví mě. Pojď, dobré. Jak má tu držku úplně. So much dicks in my mouth. Tak, půjdeme ještě furt rovně. Já se omlouvám, že to tak protahují, třeba to ani nepůjde. Já po něm šlapu a tahám ho dopředu ještě. Ty vole, on jde chytnout jen za pupek. To mě štve. Já po něm chodím a šoupám ho dopředu, ty. Tak a schválně, jestli to půjde, ty. Jestli jo, tak jsem masta bugerovi. No počkej, o co, že tu byla nějaká chujovina mala, kterou jsem si tam mohl donést. Ne, nemohl.
Nevím, no. Vyřešil jsem to takhle, no. Takže... Beach, please. Haha. Ježíš, co to je? Oni spí? Velký klíč. Oni chrapou ho normálně. Oni normálně chrapou. No, do prdele. Ne! Blbý vítr, on je probudí, vole. No. Jasný. Polipte mi prdel všichni, vole. Já jsem si měl, neměl jsem si spíš vzít tu židli? To by bylo spíš rozumnější, víte, než tahat. Tyva, on sem půjde. Výpadní. Nikdo tě nemá rád, vole. Ne. Tak já se budu dlouho točit, tak dlouho dokud nezmizíš, ok? Ty, on tam furt je ten vocas. Čau. Aha! Demence, vole. Demence. Oni co jsou... Kurva, já z ní byl tak posraný, vole. Počkat, že bych si se nějak dotáhl zase nějakou mrtvou na přeskakování, co? Wood! Wood! Co tady bude chodit bez písničky? V tomhle bludišti? Moc ti děkuji, autore. Moc ti děkuji. Jsem právě posraný až dák za ušima, vole. Tady to bude hustý. No, jasné, vole. Výpadní týpa, prdo jeden, vyhnilý. Ježiš! Pff, já ho poběh. What? Ale to tu nebylo. Zkrátka, sexy. Já už vidím, jak on všude bude dávat ty iluze. Nakonec dá zase iluzi, abych, no, teda nakonec zase dá nějakého hajzla, abych si myslel, že je to iluze a tam ona to iluze nebude, bro, já už to fakt takhle vidím. Tak jo, tady by někde mělo být asi schovaná někde ta paka, že? Já nemám moc oleje, což mě... Wood! Tak pojď iluze, vole, dobré. Fuj, ještě, že to tak bylo, já, kdyby to fakt ta iluze už nebyla, já bych právě písknul, vole, odpíštěl pryč z pokoje, vole. To je zkrátka, co to je, vole? Zasvírá cesta, já jsem zmaten, musím nahoru, co? Asi kanem. Tak jdem. Teď ten potom leze jak postižený, vole. Cesta. Tu do lobby! Utíkám, já radši utíkám. Mrtvej pošuk, vole, chcípní. What? Vu! What? Tak teďka budu prožívat nějaké psycho, jo, vole. Wow. Wow. Čau. Oh. Original lobby key. The fuck? Tyvo, tak... Působí to dost děsivě, ale ne tak, že bych musel řvát. To ne.
já jsem úplně... Co to tady je, vole, pod stolem, vole? Tady pod stolem je nějaká chujovina? Co to je, vole? Ty, já se to bojím, co to bude? Ne, nějaká... Ne... Ty vole, co to... Co to je, vole? Nevím, nějaký hadr to tady, vole. Nevím, ten hadr jsem doma nikdy neviděl, ale ne, ho mám pod stolem, jo. Dobré, no. Tak to je fakt super. A já jsem právě vypletval hodně... Ježišmarja, proč mám ten debilní pohled? Ten úplně nenávidím. Takže jdem sem. Kde... Já nevím, jestli by mi Sejty Potion pomohlo, ale zkusím. Nepomůže, tak jsem ho vypětlal. Ježišmarna, takové dlouhé nebudu číst. Ty ten pohled fakt tenhle nenávidím. Ježišmarja, proč je tu všude? A jako ve své mapě, tak bych ho možná také dal, jo, ale... Já nevím, ono to, že si zrovna stáhne nějaké takové custom story, které vytvoří nějaký chuj, tak to je... Tak ty vole, nevím, no. Takže to je úplně k ničemu, si třeba to ani nezahraje. A oni už jsem prostě cpou furt. Jako chápu, že je to normální item ze hry. Třeba by to vůbec takhle myslet nemuseli, ale mně je to hned jasné. Kdyby to nemysleli, tak ho fakt nespou všude, vole. Já se ho tedy sebou vezmu. Takže jakýsi vlastní dubbing, což se mi strašně líbí. Ve jako těch custom story, když tam mají vlastní dubbing, to je úplně... To je pustinka, pustinka. Jo, vidíte, tam je ten tajný vchod. A někde tady musí být topák, já to vím, ale kde? To nevím, spadni tam. Prtno. Co to je? Studii nám. Tam nechcu. Ježiš, další, a to je ten šedej. Víte, kdyby ty šedý dávali všude. A ne, oni už museli spát, tyhle ty zlatý, vole. OMFG. Počkat, jak jsem říkal, že v kůň... A, zase to dělá špatně. Zase tam je podlaha. Ach jo, to mě tak štve, já si nemůžu pomoct. Já jsem bez hlavy. Já si nemůžu pomoct, ale vždycky švihnu tuhle tu vázu. Vždycky musím vylíst na ní a kouknout se, jestli v tom editoru poupravili její výšku, protože v editoru se automaticky hodí jakoby do podlahy. Takže tam není dno. Což je úplně nechytrý. A nechytrý. Co to je, vole? Oh, nějaká paka. Lol, to jsem ani nevěděl. To musím někam dát, že? To musím někam vložit do toho a... No. Tak já to zatím nechám tady, ať to mám po ruce, když tak. A našel jsem teda úplně nečekaně, to jsem nečekal. Ježiš! To je... Chujeden. Půchyl vytrbaný to je. Wow. T-bag. Tak jo, takže otevřem tady tu chujovinu. No, no. Wow. Jsem pootevřen trošku, protože to nejde kvůli tomu tělu. Ale vidím tam jehlu, takže tu... Jdi do prdele. Umři, skapej, uhní, chcipní, vole. Jdi tamhle, hajzle. Jasně, otočí se na mě. Aha, iluze. Jasné, jasné, jasné. Ale proč se otočil na mě, když ten hluk se udělal úplně někde jinde? To je trošku cheating. Nemyslíš, kamo? Trošku si používal pomocné kódy. Tak jo, takže... Užil by trošku oleje. Ale, no. Jo, je tu olej, super.
to aj Thunderbox a je to aj Thunderbox, takže... Takže křesadílko, jak by řekl Vyřida. Je lepší křesadílko. Úplně zadarmo. Jo, tady máte to moje, v uvozovkách moje, slavné zadarmo. Mnoho lidí fakt neví, že tahle hláška není moje. Ale je smusy. Jo, dobré. A to mám další pomocníci Needle. Tady ty taky. Teďka za mě z těch dveří dva chujové vyběhnou. Teď. Wow. Čumí do zdi. Jsou asi velmi, velmi nechytří. Co to je za knihu? Nepojmenovaná kniha. Fuck! Nějaké papíry. Za obrazem nic. Ježišmarja, vidíte to? Ten autor... Nevím, hodně u mě klesl teďka. Six years after I started, blablabla. Něco creepy hodně, nevím. Když to je dlouhé, tak to úplně ztracím chuť číst. Proč to otočení? Dementi. A něco tu určitě musí být. A já nevím co. Ou, sem patří asi ta páka, co? Jo. A sem bude patřit ta páka. Chápu to správně. A chápu správně, že až ji tam dám, tak se ty rytíři otočí. Ano, velmi tohle chápu. A vůbec bych tohle nečekal. Úplně vůbec tohle. Au. Tak doufám, že mi nejde ta lucerna, já si ji na chvilku schovám. No tyjo, je to custom story, kde si přijde na chuť každý, no. Je to aj lekavé občas. Je to aj dobře zpracované. Lekačky jakž tak ždou. Takže prd. Something happened. Jo, otočili se. Wow. Tak to jsem nečekal, že se stane. Ještě dramatická hudba nastala. Aha. Nemůžu jít zpátky, ale musím jít tam, do neznáma. Že se mi to fakticky nelíbí, protože... Protože 3, 2, 1... Aha. Myslím, že se zostane. To je taký spam na Skypeu, chvilku tam nejsou a... Netka, tyvo, takové upozornění. No... To jsou spíš většinou ty skupiny. Them I can turn on one turn. No, jděte do... Nevím, skrypty skupiny. Co to je tohleto? Wow, it's darker now. Who? Bojím se, co se stane. A je furt temnější a temnější. Huh, I can see nothing, no vole. On což někam doběhnu a bude tam nějaká držka. Holy Biblia, vole. Tak jo. Co pak to tu bude? Jsem trošku vyděšen. Co zde bude? Trošku hodně vyděšen, co zde bude. Ani se nemusím ptát, jestli to udělal správně, vidíte. Že se vůbec ptát nemusím, vidíte, vidíte. Prdele, tak skoč na tohle. A on tam tu tam, no jasně, že to nebude dobře. Oh. Šílené. Toto je šílené. Toto je šílené. A mně neodpovídá hra.
Nějaký... Dobre, ježiš. Maria. Ou, viděli jste to, tady něco zmizelo. Je to se kouknu na hravce. Pojď se. Do postele, ou, na posteli něco? Ne. Kolik mám olejíčku? Malinko, malinko. Takže co pak, kde pak to jsme? Jo, to jsem tady v těch pokojích, jak tady jsou ty další dveře, vidíte, že? Mhm. Já se to furt zamknuté. Dobré, takže jsme zpátky. Ano, už je to otevřené. A co tu dělá tato? Ježíš! The fuck? Wow. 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 Jo, někde je. Tam je. Takže I have to go there. A rychle se za tohle schovat, vidíte. To by to muselo šlo nějak odsunout, vole. Kurva. Uhněte, blbě. Tak. Jako, proč jsem se musel dostat sem, mi vysvětlete. Dobré. He's gone. Je fuč. Ale co tu mám dělat, mi vysvětlete. Fakt, co tu mám do hlizu dělat. Ah, tam je truhla zahrabaná. Super, super. Co pak ukrýváš, truhlo? Klíč. A tinderboxy. Takže máme nějaké do té study room, do té studovny a já nemůžu sebrat Thunderbox, můžu. Takže vypadnem už odsud, ať už to mám za sebou. Nemám olej. A, už svítí normálně. Už mi svítí červeně. Zajímavé. Takže, tady hodíme, tady to, já to už jsem vybíral, myslím. Fuj, tady byl to, já jsem se zvědavý, jak to dopadne tady to. Wow. Tak jo. Ty schody, jak jsou tady před do... tak to je luxus, ty vole. OK. What I have to do here? Ten koberec, ano. Takže koberec, wow. Popravdě vůbec se mi tam nechce, ale jak víte, já nemám jinou možnost, než tam skočí po hlavě, ty vole. Takže jdem dolů. Tak tady to je hnusnější, než jsem čekal. Myslím, že tu hned bude něco. Wow, já tfu. Wow. Strašně psycho toho. Je to totálně. Wow. A vy srat se na to nechcete trochu, jako trochu, jo? Velký náhrobek. Tak to hučení v pozadí, to je úplně... Ačkoliv nevím, jestli to chtěl, tak to úplně takovou atmosféru úplně luxusní navádí. Nic. Skull. On the pilier. Další chuj. Pojď, mi neprojdeš. Zatím něco je. Tlačítko. Já jsem fakt čekal, že zatím něco bude, ale... Oh, yes. Dungeon key. Prase, chcípní. Odletěl nějak daleko. Tak jo, takže... Dungeon key. Skript nějaký malinký.
kam to půjde, já nevím, kde jsou další dveře. No, hledíme se tady. What? C. Bedna samotná to odstrčí víc, jak vole já to. Jak já svýma rukama. Mm-hmm. Jo, ty vole, co? Fuj! Ohohoho. Tak tohle jsem fakt ze všeho nejmín čekal, vole. Velký králíky. Ty vole. Pískání je hrozné. Tyve, ty králíci. Oni jsou všude okolo mě, vole. To je jako hlavní nepřítel byli králíci, jo? Homo, oh. This is not an eye to escape here fast. Dungeon. Key. Kudy se do dungeonu? Nevím. Kudy? Not going back here. There. No, to je fuk úplně. Já nevím, kde jsou nějaké dveře, které jsem neviděl. Chci olej. A tady jsem ještě nebyl, že? Tak tudy půjdem. Tak. Zase nějaké dveře dvoje, víte, které, no, nejdou. Wow. To je na křuple tohle, takže to zničím. There's a switch, perhaps. Do something. No vole. Musím. Dungeon, what? Mám klíč, ale. Wow, elektronické svíčky. No a teďka už to půjde? Ne. Tak demence, vole. Tak čemu potom jsem potřeboval ten klíč, když nefunguje do dveří, do kterých má. To je potom blbost, ne? Ok, takže já si vezmu něco těžkého, něco těžkého. Zničím to sklo. Jo. Jak to, že tam nemůžu? Je demence, vole. Počkej, pojď sem židlo. Pojď sem. Já to bugnu. Bugnu, přeskočím blokádu a půjdu. Ne? Tak nepůjdu. Ne? Takže. Oh, klíček, tady jsem si ho nevšiml. Aha, the dungeon entrance key, a pak je dungeon key. Oh. Aha. Co se začne všechno vypínat. Pojďte mi prdel, já půjdu tudy. Aha, tak nepůjdu, protože tuhle blokádu asi fakt neodstraním. Takže budu muset jít opravdu rychle tudy. Rychle. Oh, shit. Já myslím, že to je ta. Holuze. Ne. Ty vole. Já jsem úplně v řiti z tohohle. To jsou takové nečekané lekačky úplně. Furt dává iluze pomalu. A když čekám, že to je iluze. Bum, není. No vole, FPSka spadla jak prase, moment. No dobré, už naběhli. Buď ticha, vole, já nevím, co mám dělat.
No vole, čauko, zombiku, vole, mutante. Nemůžu nic dělat, nemůžu nic dělat. Nemůžu nic dělat, a. Teď už můžu. Pou. Ten maník má v oblibě zvuk sípejcích šutrů. Nebo já nevím. Nemám olej, mě to tak štve. Mě to tak štve. Mě to tak štve, štve. To pro něčím takhle. Breakdown, vole, kdybych chtěl, tak to zničí, vole, takhle, víš. A ne, on je líný prase, on to prostě nedokáže. Tak jo. Mám zase srdce na prd. On si říkal, proč je takový červenou fůr. On to... Ježiš! Kreten jeden, vole. Oh, piece of ore. Takže, this one's... No hele. Já už jsem fakt daleko jak prase. A furt to nevypadá, že bych chtěl brát konce. Takže, no vidíte, další ty vole milion ty vole kilometrů dlouhá chodba. Oh, hele, tady máme hřeb. Cheaper. Small tool to combine. OK, takže já se tady rozloučím. Bude to na víc partu zřejmě. No doufám, že se vám to hlavně bude líbit. Mně se to líbí, zároveň ale je to takové napůl. Ale přesto můžu jít, jo. Wow. Teď to vypadá hodně psychle. Počkej, on je tam pověšený, jo. Jsem si říkal, jak by udělal ten znak, jo. Oh, fuck. Dobré. Tady skrz to byly ty. Hup. What? Takže nejdřív musím ten orb složit a pak teprve tam dát, chápu. OK, takže skládání orbu si necháme na příště. A takže čili už to řeknu po několikáté, já se s vámi loučím. Znovu doufám, že se vám to líbilo. Wow, co to je za důvůl? Halus, respekt, guspět. To ty vole. Doufám, že se vám toto líbilo a těším se na vás, u příštího partu, který zakončíme tady pod schodami. Čili, čauko. Ty seklo, ale ty skurvení všechno, ale mě tak budí zároveň. What? Oh, what the fuck? Demence, vole. Start new game. Wood, já to nahrávám.